Čau lidi, já vás vítám u druhého dílu téhle hry GTA San Andreas. A vůbec jsem nic nedělal, jenom jsem si pár lidí zabil. Jinak vše. Tohle má vždycky zbraň u sebe. Kara, pistol, lopata. Takže já už dělám další misi. Jo, my nemusíme stříkat. Tady někdo je vzadu. Dobrý. To. Je na druhé straně. Tak. 3 ze 100. Tu. A tam. Thank you.
6. To nejde přeskočit. Já to nic neslyším. Nevím, jestli stěhnu. Další měsí. Co? Začal to. Dobrý, takže jdem na další kol. Zkoum, kolik je. No tak. 6 minut. 6 minut na mese. Hey, beat up is only a couple of blocks away. Mladí, tak jo. Nemůžu zastřelit svůj. A potom. Nechce. No takže, co? To neskočí, takže nic. Kušení. Chceš sundat? Jak spadla. Taky trochu. Vod. Hop.
Oh. Grove Street going down. Chtěl by to životy. Nějaký jídlo. Pohledně sprintujem si. Pohledně, pohledně, pohledně. Na auto zmlátí. Jsem chtěl zmlátit poldu, no, tak auto mi to přebralo. Tak nic, no. Když jsme to měli auto, že? Later, homie. A pro tento díl to asi bude všem. Takže budu přemýšlet, co bychom dělali v příštím díle. Ale teďka to už ukončím. Takže snad se vám video líbilo. A jestli jo, tak budu rád, když dostanu lajky, odběr taky, no. Ale like se mi zdá jako lepší. No, mi to prostě jedno. Uf. Takže se mějte dobře a zase se uvidíme v příštím díle. Tak čau!